bych se s váma chtěla konečně přivítat u tohohle videa. Jak jste mohli vidět, tak už tady byla taková menší série klipíků z mého úplného rána u koní, což znamená teda vstávání, vyčištění zubů, prostě taková ta klasická ranní rutina v koupelně, snídaně a snídaně i pro koně. Já teď momentálně jdu do naší technické místnosti, kde připravím koním večeři, protože tam máme lněný semínko, který se musí uvařit. Nebo teda já ho úplně nevařím, to každopádně ještě uvidíte. A já už jsem teda u kýbu, který jste mohli vidět, že se mi tak jakoby upírala o tohleto. O takový tenhle ten chodníček, co tady tenhle ten chodníček, já nevím, jak to nazvat, úplně taková teráska. A já jim to teda teď půjdu připravit, takže vám zase asi řeknu složení všeho, co v tom koně mají, jelikož se to trošičku změnilo. A můžeme se teda přesunout dovnitř. Takže, jak můžete vidět, já už jsem se přesunula dovnitř, já jsem tady a dal jsem si vařit teda vodu a začnu teda připravovat jen to krmení. Vzhledem k tomu, že teda nejdřív udělám lněný semínko, tak jsem si teda dá tu vařit tu vodu a kdo nevíte, tak lněný semínko vypadá přibližně takto. Jsou to takovýhle prostě malinký zrnička, by se dal v podstatě říct. My jsme měli ještě jedno, to vám taky ukážu, protože ono ranní krmení se vám neukázala, jelikož to připravuju večer, právě vždycky po večerním krmení, ale každopádně máme ještě jedno mělní semínko, který je teda extrudovaný a máme to od Fitminu a to každopádně teda vám rozhodně nedoporučuju, já vám za chvíli ukážu, jak to vypadá. Ale máme ho, měli jsme ho asi 2 měsíce nebo měsíc a půl. A rozhodně nám teda nějak nepomohlo, my jsme to pořídili hlavně kvůli Sáťovi, protože mu čert vydrbal ten ocas, což jste mohli vidět ve vlogu druhý, myslím, že to bylo, jo, druhý vlog by to měl být. Takže každopádně jsme tam pořídili tohoto normální semínko, který mi byl doporučený. Měl by se normálně vařit, ale jedna známá mi říkala, že to stačí dát takhle si do kýble a postupně tam dolejvat horkou vodu. A míchat to teda samozřejmě, takže já to dělám takhle, je to jednodušší. A potom tam vždycky rozsypu granule a celkově ten zbytek. A tady teda můžete vidět tohle, co se nepovedlo trošku. Tady můžete vidět takhle tenhle ten Fitmin. Já vám ukážu ještě, jak to vypadá zblízka jako ty granulky. Protože je to trošku jiný než tohle to semínko, to normální měný. A jsou to teda jsou to teda takovýhle granulky, vypadá to jako granulky, je to teda extrudovaný a je to teda od značky Fitmin, což není zase tak neznámá značka. My od nich máme ještě jinačí věci, teda spíš pro psy, ale s těma jsme byli spokojeni, tak se říká, že by to nemusel být špatný nápad, hlavně je to právě jednodušší s tím, že to nemusíte nějak vařit, že to dáte normálně prostě jako mysli, granule, cokoliv takovýhle. Ale bohužel to nějak nezabralo, protože jim to dáváme jenom ráno, aby se to dovyužilo a nevyhazovalo samozřejmě. A už tam toho tolik není, tak snad to brzo zmizí. Takže já už jsem to zalila první várkou. Teď asi tak 10 minut počkám, než se to nějak vstřebá ta voda do toho lněnýho semínka, který ho nacucná a vyrobí se tam nějaký sliz. Já přesně nevím, jak to funguje, takže vám to nepopíšu. Každopádně tak 10 minut tak počkám, potom ještě doleju trošku vody a pak tam nahážu normální granule a celkově ten zbytek, co tady máme. Takže ještě vitamíny Sáťovi a jak se tomu říká, biotin na kopyta. A to uvidíte za chvíli teda. Takže já už jsem jim to dodělala, teda jsme to měli semínko, tady mám teda připravené z granule. Tyhle jsou konkrétně Pavo Condition, tady se rovno to není vidět, ale ještě tam máme mysli, který je, složení je prakticky stejný jako tohle, akorát to máme namíchaný, ale už nám došlo, takže ho tam není moc a není to teda vidět, oni se většinou na dně ty kousky. A to máme teda pro Emičku i pro Sáťu, Sáťa dostává půlku Funky,
ráno, večer, mají to rozdělený totiž na půlky, kromě toho lněnýho semínka, to jim dáváme jenom večer a ráno dostávají to extrudovaný od toho Fitmenu. Každopádně dostává půlku, Emičko dostává jednu třetinu, takže za celý den má dvě třetiny té funky. A čertík dostává ještě zvlášť svoje, ty vám taky za chvilku ukážu. Tak, a čertík dostává tyhle sty. Jsou to přesně 18+, takže je to prostě pořád starší koně. Jsou měkčí, takže to líp rozkoušou, přece jenom ty zuby prostě stárnou taky samozřejmě. A je doporučený to zalévat horkou vodou, což já jim to zalévám večer všem, ráno to zalévám jenom Emisce a čertíkovi. Protože takhle na večer stejně tam má to mění semínko, tak aby se to dalo hezky dohromady, tak to ještě zaleju potom jednou horkou vodou. A tohle je teda každopádně čertíka. Nevím, co tam všechno v tom je, oves by tam neměla být, tak asi tak. A teda pokud máte staršího koně a má problém třeba rozkousat nějaký ty granule nebo takhle, jako můžete jim to zalévat, ale to je prostě asi nějaký učený vevnitř jako složení, tam je asi nějaký jako pro ty starší koně, aby to měli nějaký asi doplňky, něco takového. Takže tohle máme pro čertíka speciální. Další věc, kterou tady mám, je tenhle ten biotin, je to teda Hooffit. Máme to, já nevím, jak dlouho to máme, zase tak dlouho to nemáme. Každopádně dostává to hlavně Emička, dáváme to i čertíkovi. Satě dostává jenom takhle večer, takže to nemá rozdělený na dvě půlky, ale dostává večerom trošku. Jenom fakt malinko, protože jemu rostou kopita v podstatě dobře. A no, rostou mu hodně, takže on to nepotřebuje a hlavně se nám zdá, že i ta rohovaná už je celkem v pohodě. Ale každopádně Emičce potom hezky ty kopita to jako vypadají prostě už normálně celkem. A tenhle ten biotin teda myslím, že není zas tak špatný. Cena je, tady můžete vidět, nemůžete, protože se to nezavostří. A se to fakt nezavostří. Jo, 875, ne, jo, dobrý, 875 korun. Je to na kilo a půl. A kůň dostává 10 gramů denně a vydrží to teda na 4 až 5 měsíců, tady mají. Ještě Sátě dostává tyhle ty granulky, což jsou vitamíny. Je to přesně Pavo Vital Complete. Je to v takový doze velký, nevím, jestli to vyjde, na kolik 10 kilo to má. Ne, to se ne, nevím, jak to je teď přesně, nepamatuju si to, protože už to máme delší dobu. Nějakou dobu to taky nedostával, teď zase, jak jsme vysadili už ty nervový, dostávali je chvílku Sáťa a čertíky Emička, teď jak jsme se přestěhovali, tak je dostávali všichni, dokud jsme nedodělali, ještě máme druhý balení, ale zatím to jim nedáváme, protože nemáme teď momentálně důvod. Každopádně Sáťa zase dostala dostávat ty vitamíny, které jsou takovej celkovej doplněk všeho možného, prostě takový ty vitamíny, které jim většinou chybí. A tak. No a jako poslední věc, kterou jim do krmení dávám, jsou vždycky pamlsky. Vždycky jim hodím tam dva, je jedno, co to za pamlsky, prostě jim tam nějaký hodím. To úplně neřeším, prostě co zrovna máme, to jim tam dám. A teď už to teda zaleju zase jenom to vodou, promíchám to a do večera to vystydne, ty granule nabopnaj a prostě celkově se to všechno spojí. Tady má čertíček, Emička, ty vody se nevšímejte, ono se to nacucne všechno a tady je záťulka ještě. Takže já jim půjdu teď vyčistit přístřešek a jo, ozvu se zase o tom tuč. Takže teď už jsem v přístřešku, tamhle v těch dveřích, tamhle můžete vidět naša pejska a Gary má klacek a chtěl by si hrát, no máš smůlu. Takže se teda přístřešku, můžete vidět, že tady máme trošku bordel, protože jim se vnáváme už seno. A tak se trošku rozbordili, takže já jim to trošku schrabu na hromádku. Ještě jim sem donesu a musím uklidit ten jeden koblech, co tady je. A ještě vyčistím na páječku, protože ji nějak zasvinili. Vzhledem k tomu, že takhle špinavá ještě asi nebyla, tak je to divný, ale každopádně to musím vyčistit, takže já se o to vrhnu. We'll be right back.
stříčku dooklizený. Pokud jste se divili, že tu napáječku čistím rukou, tak se nedivte. Jelikož to není normální napáječka, kde máte takový ten jazyk, do kterého se kuň dotkne a ona vyteče voda, tak tady to je udělaný tak, že když ta voda klesne pod určitou hladinu, nebo prostě určitou výšku, tak se to dolejvá samo, takže to není napravená dotek, ale dolejvá se to, i když to chcete vzít třeba nějakou nádobkou, chcete to vylejt, tak ono se to automaticky potom hned dolejvá, takže proto to beru jenom rukou, aby ta voda se zbytečně tam nedolejvala a třeba to potom nepřeteklo náhodou, protože znám se, moje štěstí, samozřejmě. A sedu se mi teda dodělala, jsem trošku se to skrábla. Zatím tady ještě nemáme slámu, ale až ji sem dovezeme, tak ji sem budeme dávat. Teď tady mají asi, hádám, že to je zbytek nějakých pilin nebo něčeho, co tady už bylo. Ale budeme jim sem teda dávat slámu, aspoň na zimu, aby to tady měli teplý. A jo, jelikož nemáme boxy, tak ještě nemám kydat jak boxy. No a louku kydáme, čistíme, mistujeme, říkejte si tomu, jak chcete. Jenom nějaký dny. Protože kdybychom to měli dělat pořád, tak se asi zblázníme, jelikož to je opravdu velký území, který se nám bohužel zase za nějakou dobu sníží. Ale každopádně uvidím, jestli budu čistit ještě to dole. Možná tam zajedu s kolečkem a nějaký bobíky tam vezmu. To je asi tak jediný, ale že bych celou louku dělala každý den, to opravdu ne. Ale dolů asi dneska zajedu, přitom jsem nebyla podle mě týden, tak tam by něco mělo být, takže tam asi půjdu. A já teda se jdu asi podívat, jestli tam něco je, protože teď nemám úplně co dělat. Takže já už jsem došla do toho spodního výběhu. Jak jsem říkala, tohoto teda není úplně moje denní rutina, protože tohoto budu dělat každý den tu louku, tak prostě bychom se zbláznili. Ale každopádně, když už na to dojde, tak samozřejmě to uděláme, že jo. A vypadá to, že to tady asi budu muset uklidit, protože tady na cestiče, kterou mají udělanou jako takový kopečku, aby si mohli dojít vlastně tady od těch špendlíků tady, tak můžu dojít dolů ještě, kde máme právě trávu normálně tam prostě. Tady tu cestičku mají pěkně zaneřáděnou a vůbec nevím, jak to dokázali udělat takhle. Proč se nemůžu dojít někam vedle mimo tu cestu? No to je jedno. Každopádně tohoto teda není ta denní rutina, ale tak už vám to sem samozřejmě dám, že jo? Tady vypadá, že to bude asi čisté, takže tady nic dělat nemusím, naštěstí. Ale kolečko se sem teda dotáhnu. A tady takhle ta cesta celá je zaneřáděná až nahoru. Takže já to půjdu udělat. A vzhledem k tomu, že už máme, kolik máme? Máme 10.30, tak si potom půjdu udělat oběd, protože mi to tak necelou půlhočku zabere. A pak si půjdu nějak něco udělat. Takže já už jsem jim to dokydala, domistovala, já nevím, jak tomu chcete všichni říkat, protože každý tomu říká jinak, každý říká něco jiného, že to je správně. Každopádně jsem to prostě dočistila, budu to za chvilku odvíct na hromadu, kde máme hnůj a pak si půjdu udělat teda nějak ten oběd.
Takže máme už přesně 13:16 a vzhledem k tomu, že už se trošku zlepšilo počasí, není takový vedro, ještě do nedávna, jako tak třeba před hodinou, bylo hrozný vedro. No, zase tak hrozný ne, samozřejmě, jo, ale prostě příjemně nebylo. Aspoň pro zimomily jako já. I když mám teď mikinu, ono občas svoukne a je to už jako trošku mrazí, vzhledem k tomu, že mám krátký tričko a takový kratil se 3/4. Ale každopádně si jdu pro nějakého koně. Vezmu postupně všechny teda ze země. Budeme asi hlavně s Emičkou asi státě opakovat takový základy, jako je couvání, ustupování, následování, prostě tyhle ty věci, že dneska nepůjdu na launch po delší době a budu konečně dělat i něco jiného ze země. A tady teda můžete vidět zrovna Emičku, já musím to trošku oddalit. Tady je Emička, tamhle je Sáťa a někde pryč je čertíka se venku. Už si tady celkem dojedli to sano, musím jim to asi trošku schrabat. Ale každopádně teď je teda postupně vezmu a to uvidíte. Dám sem nějaký ty kratší úseky z té práce. Ještě uvidíme, jak dlouhý to bude. A postupně teda vezmu a jdeme na to, ať se nezdržu. Já už jsem docvičila s Emičkou, což jste mohli vidět ještě před čertíkem a s čertíkem už jsem teda taky skončila. Teď už jenom půjdu ho dát zpátky do výběhu. Každopádně Emička na to, že takovýhle věci jsem s ní dělala asi před tím rokem a půl, co jsem ji ještě jezdila. A nevím, jestli za tu dobu něco podobného dělala, protože očividně si to moc nepamatovala, takže hádám, že asi s ní nikdo ustupování a couvání jako moc nedělal. Co se týče ze země samozřejmě. Ale myslím, že ke konci už to nebylo zase tak jako špatný. Čertíku, přestaň hledat dobroty, prosím tě. A už jsem jí měla aspoň na volno v tom kusu, tuším. Já se to nepamatuju, jak jsem teď měla toho čerta, tak jsem pojela vyšťavená, že se najednou udělalo vedro a jo, já to vedro prostě ráda nemám. Ale každopádně dostala teda pamlsky normálně za odměny, protože jí to potom ušlo. Tady je tenhle ten malý zmetek, tomu to šlo taky hezky. Jenom jeden moment byl takový zase, že si myslel, že se proti mě může stavět na zadní, když to nedám na povel. Takže to jsem mu ukázala, jakože ne, že bude poslouchat mě, ne já jeho. A ne, že bych ho mlátila, to ne, jenom prostě jednoduše jsem se ho vzala na malý kruh a ukázala jsem mu, že tam prostě já velím, no velím, v uvozovkách samozřejmě, jo, neberte to, že bych ho nějak tyranizovala. Ale jinak byl šikovnej a teď furt hledá dobroty, protože je to prostě poní, který ho tohleto nenaučíte. Takže vy lidi, co nemáte rádi pamlskování nebo takhle, tak se na to radši nekoukejte na žádný moje videa. No, takže to asi tak. A teď musím teda jenom nasát už, mi zbývá jenom on. Ale je problém, že nechce projít těma plastovýma žaluziema, co jsou v tom výběhu. A nevím,
včera, než jsem ho tam tudy dostala, tak to taky trvalo. Ale každopádně tyhle ty dva teda mám hotový, už jenom Sáťu. No a potom se podívám ještě do přístřešku, jestli tam náhodou zase není nějaký bobík. A možná jim dodám seno, taky se podívám, kolik tam toho mají. A potom už asi nic úplně jiného dělat s koňma nebudu. Ono se mu spousta lidí myslí, že když máte jakoby baráku koní, tak jste u nich celý den a furt něco s nima děláte, ale ono to člověka hodně rychle omrzí, protože s nima nemáte prakticky co dělat, nechcete toho koně přece zhuntovat hned, ale potom si k němu půjdu jenom sednout a potom dostanu večer žrádlo a úplně večer je půjdu zkontrolovat na dobrou noc. A teď teda, abych úplně to nedostahovala, tak ještě půjdu na toho Sáťu a pak si půjdu asi sednout k ním na chvíli na tu louku je pozorovat, nebo se budu v přístřešku uvidím. A ještě vám možná potom něco řeknu. Takže já jdu na Sáťu a teď uvidíte zase střih toho, co jsem dělala se Sáťou. Se Sáťou, tady je vedle mě, můžete vidět, jak bych chtěl nejraději nějakou dobrotou, protože viděl, jak si dávám mobil do kapsy a jo, myslí si, že to je dobrota, to si myslí vždycky. Já jsem teda s nima dopracovala a jo, teď se půjdu podívat do přístřešku, jestli tam náhodou není nějaký bobek.